Čau ty lidi, dneska tady mám se Samíkem, Láďou a Míšou sraz na koloběžky. Budeme dávat triky nějaké, jestli jste si nevšimli na videích, mám novou koloběžku ze skuteringu. Takhle už je, včera jsem ji poškrabal. Bezva, Peťo, fakt. No, takže, ale ještě není poškrabaná. Včera jsem ji poškrabal. Takže, kdo první bude dávat trik? Asi já, že? Asi ty, no, Peťo. Bunny hop! Ne, z toho skočím dolů. OK. Jo, jdu tam. To jsem nečekal. A tomu páspím. No a teď doskače triky. Michal. Ne, nejdu. Pojď Michal. No tak Michal natočí. Pojď Láďo, nějaký trik. A nejdu jako ne. Já zkusím udělat. Řekněte mi, jak mám udělat trik. Bunny hop zkus, já jsem ti ho učil. Tak já udělám třeba tak do půlky. Skočím. Ok, tak pojď. Zkusím, anebo jak to. Jo, tak jo, dobrý. Teď Samík skáče. Takže já mu to natočím. Takže pojď Samík. Co mám jako skočit? No něco, prostě zkus. Ne, že si vybiješ zuby jak minule. No právě, že no, jako já moc triku neumím. To no tak skoč normálně, jako já. Skoč něco. Neumím triky. Ok, tak mu to umíte, jo. Tak já tu máš. A teď já skočím. Já jsem jenom kameraman. No. A co mám teď já skočit? Nějaký grandík zkusím. Takže za chvíli se uvidíme. Čau. Ne čau. Ne. Dva, jedna. Počkej, tam jdeme do baru. Ne, takže lidi, Peťa jde někam zkoušet grindy, ale tam už... Doufám, že jde do baru. A teďka se lidi přesuneme. Tak, takže jsme tady u Bebarové zdí, more. Tady jsme se už přesunuli. A jdeme na to. Autíčko, počkáme. Bezpečnost, předevčím. Takže takhle naskočím dolů. Super. Udělá tak 50. Potom takhle zkusím na ten box skočit. Bezva. Tak, a toto už je konec, ne? Jo, takže vám vítám u konce videa. A ne, ještě dneska natočíme poslední video, nevím, jestli to chtěl natočit. Samík, tak čau. Čau. Čau.